Dobrý den, vítám vás na webináři ohledně navrhování a posuzování ocelových konstrukcí. Dnes si shrneme možnosti pro návrh a posouzení ocelových prvků se zaměřením na poslední novinky, které byly vydány ve verzi SCIA Engineer 24. Mé jméno je Kristýna Kalinová a ve firmě SCIA pracuji na oddělení technické podpory. Ráda bych se tedy nejprve zaměřila na novinky spojené s tou verzí 24 a poté bych ukázala celkový přehled a možnosti návrhu a posouzení ocelových prvků. Než začnu, tak bych ještě ráda zmínila, jak funguje aplikace GoToWebinar, přes kterou tento webinář probíhá. Vaše mikrofony jsou během webináře stlumeny. Je to z toho důvodu, že tento webinář je nahráván a jeho nahrávka bude umístěna na našem YouTubeovém kanálu SCIA NV, kde se k tomuto webináři můžete zpětně vrátit. Pokud budete mít v průběhu webináře nějaké otázky, tak je můžete napsat do tohoto okna questions a já na ně po webináři odpovím na váš e-mail, kterým jste se registrovali. Tak, já bych tedy začala. Jako první, tak si tedy vytvořím nový projekt, kterým tedy většinou začínáte. A podívala bych se teda prvně na ty novinky spojené s verzí 24. Tak, co je vždy tedy důležité, tak je si vybrat tedy materiál, takže pro teď si vyberu ocel. Nabízí se mi tedy několik možností materiálů, které jsou zvoleny podle toho, jakou normu mám právě vybranou. Teď tedy mám vybranou normu Eurokódu, takže ty materiály vidím podle toho. Jinak vy si tady vždy volíte jeden materiál, který nemusíte pak používat v celém projektu, ale je to vlastně materiál, který se vám pak nabízí jako ten výchozí. Případně u některých prvků nebo průřezů to pak lze měnit. Tak, jak jsem tedy říkala, tak ty materiály tak jsou voleny tedy na základě zvolené normy. Jinak tu normu si také můžete měnit přes ty tři tečky. A když zvolím přidat, tak tady mi SCIA nabízí pak i normu tedy brazilskou, americkou a švýcarskou. Tak, já to tedy teďka ponechám na Eurokódu a vlastně můžu si zde volit i různé národní dodatky, kdy vy vlastně si můžete zvolit buď, co tady máte přednastavené, případně si můžete vytvořit nějaký vlastní dodatek, kdybyste nebyli s tady těmito spokojeni, vlastně přes ty tři tečky, a když tedy zvolíte nový, tak si tady můžete vytvořit nějaký váš vlastní, kdy zvolíte například normu, ze které chcete vycházet. A můžete si ho například nějakým způsobem přejmenovat. A poté už si tady můžete jednotlivé hodnoty nastavovat podle vašeho uvážení. Takže když se třeba podívám do Eurokódu 3, tak jsou tu tedy nastavení převzaty z českého dodatku, ale vy si to samozřejmě můžete přepisovat. Jinak, co je tady ještě dobré, tak tady vždy vidíte reference, z kterého Eurokódu se vlastně vychází, takže si to tady můžete i se na to podívat. Tak. Já si tedy teď zvolím ten český dodatek a potvrdím tedy OK.
Tak, první věc, kterou je dobré vždy provést v případě, že tedy začínáte nový projekt, tak je vytvořit si průřezy, které v tom projektu budete používat. Takže můžu tady zvolit z akční lišty průřezy, kdy se mi teda zobrazí okno se zadáním nových průřezů, kdy tady mám teda určité skupiny položek, ze kterých můžu vybírat ty dané průřezy. Pak je tu teda tvar a nějaký další seznam průřezů a jejich velikosti. Je tady teda ve sci spoustu zadaných knihoven. Když se podívám na nějaký tady jeden průřez, tak vlastně můžu vidět, že tady se mi teda píše jméno a pak tady vidím vlastně katalog, ze kterého SCIE vycházela, kde tedy brala jednotlivé ty hodnoty. A tady už se teda dostávám k první novince, která vlastně byla ve verzi 24 vytvořena. A to je, že tento katalog ArcelorMittal byl tedy aktualizován. Je to teda katalog ArcelorMittal 2023, kdy ty profily byly doplněny, upraveny a byly tedy aktualizovány jejich odkazy. V případě, že byste chtěli katalog, který v našem softwaru ještě není zavedený, tak nám můžete poslat ohledně toho informace na náš obecný e-mail technické podpory a my bychom ho mohli zařadit do dalších verzí. Jinak, když tady máte teda zobrazeno to jméno, tak vy v případě, že víte jméno toho svého průřezu a teda tu velikost, tak ho nemusíte hledat v tom katalogu a můžete ho přímo napsat tady do jména. A když potvrdíte, tak vlastně se vám už takto ukáže. Já to teda teďka nedělat nebudu a projdu ještě další průřezy, které si tady můžete volit. Jsou tady teda dále geometrické obrázce. Ten číselný a obecný průřez teď přeskočím, pak se k tomu vrátím. Je tady možnost zvolit si dvojice průřezů, kdy u těchto průřezů poté můžete použít spojky tady pak se zadávacího panelu vlastně v pracovišti Ocel a dále pak tyto průřezy posuzovat. Jinak je tady teda další spoustu možností, jako uzavřené průřezy s náběhy, svařované, například tady tenkostěné, když si například vyberu tady jeden z těch průřezů, tak si zde pak můžu upravovat ty jednotlivé velikosti, buď to teda můžu provádět tady v tabulce, anebo případně, když kliknu v obrázku na nějakou kótu, tak se mi kurzor zadá přímo do té tabulky, kde tu hodnotu můžu tedy upravit. Jinak tyto průřezy pak lze optimalizovat, to později ještě ukážu, jak se toto provádí. Tak, co tady teda ještě můžu ukázat tady u těch válcovaných průřezů, tak je možnost filtr knihovny průřezů, kdy teda teď tam mám zadané všechny, ale můžu zadat například jen některé, takže filtrovat i tady podle těch filtrů, kde se mi vlastně ten výběr zjednoduší a nemusím hledat v tom velkém množství. Tak, teď bych se teda vrátila ještě k tomu obecnému průřezu, kdy vy v případě, že byste nenašli průřez, který byste chtěli použít, tak si můžete vytvořit váš vlastní, a to teda pomocí toho obecného průřezu. Takže když na to dvakrát kliknu, tak se mi otevře další okno, editor obecného průřezu.
kdy vy vlastně tady si ten průřez můžete vytvořit a poté přenést do toho vašeho projektu. Ten průřez můžete tedy vytvářet buď pomocí polygonu, takže oklikáním nějakých bodů, například takto. Případně tedy do toho polygonu pak můžete vkládat polygonální otvory. Také ten průřez můžete vytvářet pomocí tenkostěného průřezu, a to tak, že vy si tady volíte tloušťku a pak vlastně zadáváte osu, kde vlastně ta tloušťka se bude takto propisovat a můžete takto tedy vytvářet i ty tenkostěné průřezy. Jinak dále je tady možnost teda, že si vyberete průřez z knihovny, který pak teda můžete dodatečně editovat. Co je tady také možné, tak je tady, že můžete importovat z DXF nebo DVG ten průřez a pak se ho tedy vložit do toho vašeho projektu. Můžete i v případě, že byste měli v tom DVG vložené jen osy, tak pak můžete pomocí tenkostěné reprezentace vlastně vytvářet ty tenkostěné průřezy i vlastně z toho DVG. Kdybyste takto s tím obecným průřezem byli spokojeni, tak vy vlastně, když zavřete ten editor, tak se vám to propíše právě do té knihovny průřezu ve vašem modelu a program vám vlastně automaticky tady spočte ty průřezové charakteristiky toho vašeho průřezu. Tak, já to teďka vkládat nebudu a přepla bych se tedy na projekt, který už mám tedy vytvořený. Je to takováto ocelová konstrukce a další věci teda bych vám ukazovala tady na tom projektu. Tak, takže se zpátky, nebo ještě se podívám jednou do té knihovny průřezu toho projektu, kdy tady bych vám teda ukázala další novinku ve verzi 24. Ta se teda týká nového nastavení u nesymetrických průřezů, takže například tady u toho L. Když si tedy dám upravit, tak tady vidím, že tady je nové zaškrtávací okno stabilizováno profilovaným plechem. Což tedy znamená, že v případě, nebo že normálně jsou posudky prováděny k těmto hlavním osám a při aktivaci tohoto pole, tak vlastně software zanedbává skutečnost, že ty hlavní osy jsou vůči těm lokálním osám souřadnicového systému pootočené a provede vlastně všechny ty posudky k těm lokálním osám. Pro ten výpočet pak tedy uvažuje, že ty hlavní osy jsou stejné jako ty lokální osy. Takže když si to zakliknu, tak pak vidím vlastně, že teda ty hlavní osy jsou stejné jako ty lokální. Jak jsem teda již říkala, tak tahle možnost je teda jenom u nesymetrických průřezů. U těch symetrických by to vlastně nedávalo smysl, protože ty hlavní osy jsou stejné jako ty osy lokálního systému. Tato volba je potřebná například pro průřezy, které se mohou prohýbat pouze ve směru lokálních os, například v případě, že byste měli ty průřezy přichycené k profilovanému plechu, takže by se prohýbaly jen tím směrem lokálních os. Když byste si takto tu možnost zaškrtli, tak to pak můžete vidět i v náhledu reportu. Já to ukážu u jiného prvku, tady u toho Z-ka, když se podívám na ty vlastnosti, tak vlastně vidím, že
to stabilizováno profilovaným plechem je tu zeškrtnuto. Takže když se podívám do toho projektu, například na tento prvek, který vlastně je to Z-ko, a podívám se na posudky ocelových konstrukcí mezního stavu únosnosti. Tady si teda vyberu aktuální a filtr na ne. Tak a ještě si teda tady vyberu výstup detailní. A když se podívám na náhled toho reportu, tak vlastně tady je psaná poznámka, že tedy daný průřez je bráněn profilovým plechem a proto je ohýbám pouze kolem svého osového systému. Natočení alfa hlavních os je tedy proto zanedbán. Tak, to by bylo teda k té další novince. A já bych teda teďka přeskočila to obecné nastavování a podívala se tedy k poslední novince ve verzi 24 a pak se k tomu nastavování těch ocelových konstrukcí nebo těch posudků vrátím. Tak, já si pro ty účely tedy vyberu tady jeden rám, na kterém bych to teda pak ukazovala. Tak. Tak to si teda ten rám zobrazím a podívám se teda na ty posudky podle mezního stavu použitelnosti. Ten mezní stav použitelnosti, když si tedy vyberu, že chci vidět tedy celkový posudek a hodnota teda posudek celkový a zobrazím si ten jednotkový posudek, tak ten jednotkový posudek je tedy založený na zadaných limitech, které lze tedy nastavit globálně a nebo pak lokálně pro jednotlivé prvky, kdy vlastně vy můžete nastavit jiné limity. Pak budou ty skutečné průhyby porovnány právě s těmi zadanými limity a ty limity tak je možné pak i zadávat vlastně pro proměnné zatížení a pro celkové zatížení. Jinak tyto limity pak i lze tady v nastavení pro limit zobrazit, abyste si mohli zkontrolovat, jaké tam máte například zadané. Já se teda teďka už podívám tady do deformací u Z a můžu se teda podívat tady na UZ Max. Kdy při zobrazení takto výsledků, tak ty výsledky vlastně jsou zobrazovány v milimetrech. Co je tady teda nového, tak pro ty hodnoty mezního stavu použitelnosti, tak je možnost zobrazení výsledků v průhybu v relativních hodnotách. Kdy tady vlastně vidím, že ty výsledky jsou vlastně tady prvé zadány takto a pak jsou tady zopakovány s koncovkou rel, což teda znamená, že jsou v těch relativních hodnotách, tedy ne jenom zobrazeny v běžným způsobem, kdy teda můžeme vidět ty průhyby v milimetrech, tak je možné to tedy zobrazit jako výsledek průhybu v milimetrech podělený systémovou délkou prutu. Takže tak to vypadá ten nový formát, který je teda dostupný. V případě, že byste to nechtěli z nějakého důvodu v tomto formátu, tak vy si vlastně můžete nastavit, i že byste tento formát chtěli vidět v desetinném čísle. Což se tedy nastavuje tady v systému jednotek a spravovat jednotky v ostatních. A pak tedy tady relativní deformace. A když by si teda tady zadala tu druhou možnost a nějaké větší desetinné místo, ať se mi to projeví,
A když dám teda obnovit, tak vidím, že pak teda je to takto zadané v těch desetinných tím desetinným číslem. Já to teda teďka vrátím, protože se přiznám, že asi nejvhodnější bude tedy toto zobrazení z důvodu, že vy si vlastně pak můžete zobrazit v tom, když si zobrazíte ty průhyby v tomto formátu, tak si pak vlastně můžete zobrazit i ty dané limity a vlastně porovnávat podle těchto limitů, teda jak daleko jste od toho vašeho zadaného limitu. Toto je teda všechno k těm novinkám ve verzi 24. A já bych se tedy teďka už podívala na obecný přehled a co je tedy možné nastavovat a jak provádět ty posudky ocelových konstrukcí ve SCI. Jak jste tedy už mohli vidět, tak ty posudky lze vlastně provádět takto jednoduše, kdy vy vlastně to nastavení tak vždycky máte provedené jako výchozí a pak je na vás, jestli to výchozí nastavení ponecháte a nebo si ho nějakým způsobem upravíte. Já bych si teda teďka zobrazila posudky podle mezního stavu únosnosti pro všechny ty prvky, takže tady si nechám vše. A zobrazím si tedy celkový posudek a souhrnný posudek a pro výstup detailní. Jinak u toho výstupu detailní, tak vy si tady pak můžete volit, jestli chcete zobrazit tabulky, vzorce, anebo tabulky a vzorce. Takže já ponechám ty tabulky a vzorce. A když dám teda obnovit, to teda chvíli trvá, ale vidím tady, že se provádí posudky pro 34 prvků a provádí se teda pro všechny ty kombinace, co mám v projektu ZANO. Tak to teda vidím celkové ty posudky pro všechny prvky. Co je pak tady velká výhoda u toho detailního výstupu, že vy, když si tady zobrazíte náhled reportů, tak vy tady vlastně můžete vidět ty výsledky pro prvek, kde ten jednotkový posudek vychází nejhůře. Tady je vlastně vidět ten jednotkový posudek. Můžete tady vidět teda jeho název, vlastně průřez a materiál. Pak teda taky můžete vidět tedy klíč kombinací, dílčí součinitele spolehlivosti. A když teda sjedu níže, tak zde tedy můžete ještě vidět zatřízení toho průřezu a pak vlastně tady, že teda průřez například byl zatřízen třídou 1. A jinak, co je teda zde užitečné, tak je, že můžete vidět tedy jednotlivé vzorečky, podle kterých si pak můžete kontrolovat správnost těch výsledků podle sebe. Vždy tady tedy vidíte ty hodnoty, ze kterých ten vzoreček vychází, které se do toho dosazují. A pak tady vpravo vlastně můžete vidět Eurocode, ze kterého ty jednotlivé posudky byly převzaty. Tak, jak jsem teda říkala, tak posudky je takto jednoduché zobrazit, ale je tedy třeba myslet na to, že je provést některé to nastavení, aby ty výsledky byly správné. Takže vy většinou teda máte to výchozí nastavení a pak je třeba si případně to nastavení upravovat. V tomto případě teda myslím hlavně na vstavení vzpěru, kdy vlastně momentálně tak jsem prováděla výpočet podle teorie prvního řádu, takže výsledky jsou z lineárního výpočtu a proto je tedy důležité nastavení
toho správného zpětnostního systému. Náš software počítá ty vzpětnostní součinitele vlastně na základě posuvnosti a neposuvnosti styčníků, což je pak možné nastavovat zase globálně nebo lokálně. Já když si vyberu jeden tady z těch sloupů, tak si můžu ten součinitel spěru zobrazit tady přes ikonku štíhlost oceli. A pak si tady tedy může vybrat to nastavení, výběr aktuální, lineární výpočet a tady si tedy zvolím součinitel spěru KY. Tak, když dám obnovit, tak pak tady teda vidím, že dostaneme ten součinitel spěru, který se blíží 10, což je tedy velmi vysoké číslo pro tento typ sloupu a bylo by teda potřeba tento součinitel nějakým způsobem upravit. Takže je vždy potřeba ty součinitele spěru při použití zjednodušené metody ve SCI vlastně zkontrolovat, ověřit. Když se teda podívám do nastavení toho prutu, tak tady pak vidím, že je možnost tedy zvolit systémové délky a parametry vzpěru. Je tady tedy nastaveno výchozí, ale já si přes tři tečky vlastně můžu to nastavení vzpěru změnit. Tak, kdy tady vlastně, tak jsou ty v pole vzpěru, kdy tady je tedy vzpěr kolmo na osu Y, Z, pak je tady prostorový vzpěr klopení a průhyby, ke kterým se poté ještě dostanu. Jen jsem chtěla ukázat to nastavení vzpěru, kdy vy vlastně tady máte tedy součinitel vzpěru KY, který je zadáno, že se bude počítat. Vy, kdybyste s tím součinitelem vzpěru nebyli takto spokojeni, tak tady buď můžete zadat ten součinitel ručně, anebo pak tu délku. Já teda zadám teďka součinitel a můžu tady zadat buď moje hodnoty nebo nechat tu jedničku. Případně ten vzpětnostní systém, pokud už jsem s ním takto spokojená, tak si ho můžu nějakým způsobem pojmenovat. Tady mám teda jméno BG1 a můžu dát uložit a pak tento vzpětnostní systém použít i na jiné prvky. Takže já si teďka můžu zobrazit ten součinitel spěru a vidím, že už je to tedy nastaveno na 1. Tak, jak jsem říkala, tak ten spěrnostní systém pak lze nastavovat i na jiné prvky, takže já si ho můžu například nastavit i tady na ten sloup, ten protější, kdy vlastně si ho označím a můžu tady v těch spěrnostních systémech teda nastavit ten systém, který jsem si právě vytvořila. A už tam vlastně také bude uvažována takto jednička. Jinak vy si ty vzpětnostní systémy klidně můžete nastavit dopředu, tady v knihovnách a konstrukční a výpočtové vzpětné skupiny. A zde teda už vidím ten můj vzpětnostní systém, případně ho tady můžete upravovat, a nebo si tady můžete vytvářet nový a pak následně ho přiřazovat k těm jednotlivým prvkům ve vašem projektu. Tak, to by teda bylo k těm spěrům. A já se teda teďka podívám na to nastavení, které je tedy možné provádět při těch posudkách. Jak jsem teda říkala, tak je tedy možné to nastavení provádět buď globálně, což se tedy provádí tady v nastavení pro ocelové prvky v pracovišti ocel, kde vlastně tady v tom nastavení, tak vy si můžete volit metody, podle kterých budou ty výpočty pak uvažovány. Takže například tady je defaultně nastaveno použít semicomp plus metodu, což je teda metoda, která vede k ekonomičtějšímu návrhu té klasifikace, ale vy samozřejmě to můžete vypnout a provádět tedy podle eurokódu. Vždycky, když si vlastně kliknete na ten název, tak pak tady vidíte krátký popis, co to vlastně znamená.
Dále se tady můžete podívat teda na nastavení další, kdy třeba například tady je tedy volba metody pro součinitele C1, C2 a C3. Zase jsou tady ty jednotlivé metody takto krátce popsány. A když se podívám tady do obecného nastavení, tak je tady teda možnost pružného nastavení, což tedy znamená, že kdybych to zaškrtla, tak se bude provádět pouze pružné posudky a nebude se uvažovat plastické chování. Další možnost, co tady je, tak je tady pak jen posudek na únosnost, což teda znamená, že na těch prvcích nebo v případě u globálního nastavení, tak by se prováděly jenom posudky v řezu a neprováděly by se právě stabilitní posudky. Já v tomhle případě to mám nastaveno lokálně pro tyto diagonály, kdy teda teďka to nejde vidět, ale pak ještě teda ukážu, jak se to lokálně nastavuje pro jednotlivé prvky a jak je pak možné to zobrazit, abyste to v tom 3D okně viděli na první pohled. Tak, dali tady například nastavení požární odolnosti v případě, že byste prováděli požární posudky, kdy tady můžete tedy nastavit například požární odolnost v minutách nebo třeba křivku závislosti teploty na času, kdy si tady můžete vybrat z různých křivek nebo případně zadat si svoji vlastní křivku. Tak, ještě se teda podívám tady na posudek průhybu, kdy, jak jsem říkala, vy si ty jednotlivé limity můžete zadat, a to teda buď pro to celkové zatížení, anebo pro proměnné v obou dvou směrech. Takže tady se to zadává globálně a pak případně si tady můžete zadat globálně i nadvýšení, takže jestli chcete provést nadvýšení nebo návrhové nadvýšení, kdy vlastně ten program vám to nadvýšení počítá podle potřebných parametrů a nebo můžete tedy zadávat nadvýšení hodnotou, tedy relativně nebo absolutně. Tak. Já bych teda tady dala storno a podívala se teda na to lokální nastavení. Nebo ještě nejprve, než k tomu přejdu, tak bych teda ukázala, jak jsem říkala, tak vlastně u těch diagonál, tak mám nastaveno, že se mají provádět jen posudky na únosnost. Můžu si to zobrazit přes klikem pravého tlačítka myši do 3D scény na parametry zobrazení pro všechny entity. Vlastně tady v záložce ocel, tak tady mám popisy dat ocelových prvků. Když si to vyberu a dám jenom použít, tak tady vidím, že se mi zobrazuje vlaječky, nebo zobrazují vlaječky, kterými teda udávají, že je tam nějaká změna oproti tedy tomu globálnímu nastavení. Já si ty vlaječky teďka vypnu, ať to máme přehlednější a ukážu teda, jak je to možné zadat. To zadání můžete provést buď tedy ze zadávacího panelu. Teďka mám teda vyfiltrované pracoviště ocel, takže tady mám teda ikonky pro to zadávání. Nebo pak tady v akční liště, tak jsou ty stejné ikonky i tady. To zadávání teda můžete zadat tady z dat o oceli, kdy vlastně tady v těch datech o oceli, tak si volíte lokálně nějaké to nastavení, takže buď si tady můžete změnit klasifikaci průřezu, kdy buď teda je počítaná programem, anebo vy si tady můžete natvrdo nastavit jiné třídy toho průřezu. Když to takto nastavíte, tak pak v tom výstupu v tom náhledu reportu pak vlastně je i poznámka, že to bylo tedy nastaveno uživatelem na jinou třídu. Zase tady tedy můžete nastavit to pružné ověření a pak, jak jsem tedy říkala, že jen pro některé prvky, tak je nastaven tedy jen posudek na únosnost a při vlastně zadání se vám pak zobrazí ta vlaječka.
Tak, jinak u toho zadávacího panelu tak je vlastně, nebo jsou další možnosti pro zadávání, a to jsou teda tady ty spojky, jak jsem říkala, pro ty členěné pruty. Pak je tady teda možné zadat data lokálních příčných sil, profilované plechy, výztuhy ocelových prvků a tady teda vzpěry bránící klopení. Ještě tady je tedy zašeděné políčko data stability dílce. To teď mám zašeděno z toho důvodu, že jsem neprováděla stabilitní výpočet. Vy ale, kdybyste si prováděli ten stabilitní výpočet, tak pak můžete ty součinitele vzpěru uvažovat právě z toho stabilitního výpočtu, že pomocí teda nalezení kritické síly software automaticky ten součinitel vzpěru vypočítá a na základě teda vložení těchto dat bude uvažovat ten vzpěr z toho stabilitního posudku. Tak, ještě bych se tedy vrátila k tomu nastavení vzpěru a vysvětlila teda to možné nastavování těch vzpěrnostních skupin. Tak, kdy teda tady můžu zvolit to jméno, jak jsem říkala. A co tady ještě tedy vidím, tak je tady ten prvek, pro který se ta vzpěrnostní skupina nastavuje. Jsou tady teda takové trojúhelníčky, které vlastně, když je ten trojúhelník plný, tak znázorňuje, že vlastně v tom trojúhelníku je bráněno vybočení. Je to teda z toho důvodu, že vlastně v tomto směru je tam připevněn prut a vlastně je bráněno vybočení. Když byste nechtěli, aby to teda bylo plné, tak vy jednoduše na to můžete kliknout a vlastně v tuto chvíli, když je to čárkovaně, tak už bráněno vybočení v tomto uzlu není. Když se podívám na ten druhý směr, tak vidím, že tady v tom směru vlastně žádné pruty nejsou vloženy do těch jednotlivých uzlů a proto je to automaticky vlastně znázorněno čárkovaně. Tak, a co tady teda ještě můžu vidět, tak jsou tady ty zelené symboly, což znamená, že když je tady křížek, tak vlastně to značí neposuvnost v tom teda směru Z. Případně to tady můžu vidět i v tabulce. A když si překliknu zpátky, kde je toho teda víc, tak pak to takhle můžu zase kliknutím měnit. Případně tu posuvnost a neposuvnost můžu zase měnit i tady v té tabulce. Zároveň i ty uzly, kde je bráněno vybočení, tak můžete zadávat i tady v aktivních zábranách pro vzpěr pomocí klikání. Případně si tuto tabulku můžete stáhnout i do Excelu nebo nakopírovat do Excelu, kde můžete vlastně tyto hodnoty upravovat a pak například stáhnout zpět. To by tedy bylo k tomu nastavení vzpěru. Ještě co je možné tady tedy nastavovat, tak jsou průhyby. Když si teda zvolím například tady průhyb Z, tak tady vidím tedy zase, že je možné tady tedy nastavovat ty vzpěry bránící klopení, tedy záleží, jestli je do toho uzlu připojen prut nebo ne. Ale co je tady teda možné, tak je tady lokálně tedy nastavovat ty limity. Kdy buď teda tady můžu zvolit, že to budou limity z globálního nastavení, nebo pak pro ten jeden prut, že budou všechny pole stejné a můžu to tady ty limity přepsat, a nebo pak, že pro jednotlivé pole budou ty limity odlišné. Dále tady je tedy možné zadat to nadvýšení lokálně, buď tedy z nastavení, nebo bez nadvýšení, nebo jak jsem říkala, teda navrhové nadvýšení, že vám to program vlastně spočte, a nebo pak teda pomocí zadaných hodnot. Tak, to by k tomu nastavování bylo vše.
A já se teda ještě podívám na ty posudky jednotlivé, kdy si teda zobrazím posudek například pro tento jeden prvek. A podívám se tady na posudky podle mezního stavu únosnosti. Tak, zase si teda vyberu aktuální a souhrnný posudek. Ještě tady kromě toho detailního výstupu, který jsem tedy již ukazovala, tak je možné si zvolit výstup shrnutí nebo stručný. Prvé tedy ukážu ten výstup shrnutí, který, nebo je to tedy výstup, kdy, když si ho teda zobrazím, tak je snaha o to, aby tedy vycházel na jednu A4, což tedy teďka vychází. A je to tedy rychlý, přehledný výstup pro jednotlivé posudky. Takže tady vidím tedy ten celkový, ale pak tady níže tedy můžu vidět ty posudky v řezu a pak tady teda ještě stabilitní posudky. Kdy pak teda tady ještě můžu vidět ty zpětnostní součinitele a ten kritický moment. Co je tady dobré, tak je to znázornění těmi barvami, kdy tady vlastně vidím, že ty jednotkové posudky jsou tedy znázorněny šedě, což znamená, že teda ten průřez v těchto posudcích byl je neekonomický, nebo není využit. Pak je tady tedy zelený, kdy tedy ten posudek je v pořádku. A v případě, že by to tedy bylo znázorněno červeně, tak to znamená tedy, že to v tom posudku nevyhovuje. Tak, ještě tady teda možnost volby stručný, což tedy znamená, že ten posudek tak je takto zobrazen jen v jednom řádku, takže tady vidíte vlastně celkový jednotkový posudek průřezu a jednotkový posudek stability. Toto je zase vhodné v případě, že byste vlastně chtěli posudky pro celou tu konstrukci, pro všechny ty prvky, takže by se vám znázorňovaly vlastně takhle v pořádcích. Tak. Ještě na co bych se teda chtěla podívat, tak je tedy autodesign nebo jak automaticky vytvořit ekonomičtější průřezy nebo jak to software vytváří, což je teda tady pomocí toho akčního tlačítka autodesign, kdy tady se to teda provádí pro jednotlivé prvky. Když na to tedy kliknu, tak mi to teda píše, že je potřeba změnit typ filtru na průřez, což se mi teď automaticky projeví, takže já si to zvolím na tento prvek, kdy mám teda průřez to CS2, což už tu mám nastavené a teda typ výběru nechám na vše. Tak, když si to zobrazím, tak vlastně vidím, kde všude se mi ten posudek provádí, kde všude mám teda zadaný ten daný průřez. Pak teda můžu zobrazit ten autodesign, kdy tady teda ta SCIA automaticky nalezne ten nejekonomičtější průřez. Hledá to teda buď podle plochy, tady v tom případě podle plochy, výšky nebo momentu setrvačnosti, takže si můžete zvolit, podle čeho se ten průřez bude hledat. Jinak ta SCIA ten průřez hledá z dostupného katalogu těch průřezů. Případně, kdybyste nějaké průřezy z toho chtěli vynechat, tak vy si můžete zadat vlastní list těch průřezů a pak si tady zadat, z jakého listu to SCIA má brát. Zároveň tady můžete si nastavit maximální posudek, takže já teď nechám jedna a můžu teda vyhledat optimální průřez. Kdy teda vidím, že mi teda našla tento průřez a když zadám OK, tak mi to teda automaticky takto změní na teda ten ekonomičtější průřez. Tak.
V případě teda tohoto akčního tlačítka, tak se ten autodesign provádí vlastně vždycky pro jeden průřez. Kdybyste chtěli vlastně takto optimalizovat více průřezů, tak je pak dobré proto použít, nebo můžete proto použít zámek výsledku. Když si na to kliknu, tak se mi ta 3D scéna vlastně takto červeně orámuje. Což znamená, že vlastně vy, když budete měnit více těch průřezů, tak by musel být proveden nový výpočet z toho důvodu, že vlastně ty průřezy budou mít jinou tuhost. A kdybyste chtěli těch průřezů takto optimalizovat více, tak aby se vám ty původní výsledky nestratily, tak vy si tu obrazovku nebo ty výsledky takto můžete uzamknout, abyste pořád měli ty viditelné, ty staré. Tak já si to zase takto odemknu. A co je teda ještě možné provést, tak jak jsem říkala, tak toto je pouze autodesign na jednotlivé průřezy, ale vy to můžete provést i na více průřezů naraz. A to se tedy dělá tady v nástrojích. A tady výpočet a síť autodesign, což je tedy celkový autodesign. A nebo kdybyste to nemohli najít, tak vy si to můžete napsat tady do té řádky SCIA Spotlight. Takže když tam napíšu autodesign, tak se mi to najde a můžu vlastně přímo tady odtud ten příkaz přivolat. Tak, tady si teda zadám přidat položky, zadám teda, že chci průřezy oceli. A tady si můžu buď vybrat, že chci teda optimalizovat všechny, a nebo například jen některé průřezy, takže například tyto. A potvrdím OK. A pak vlastně už tady je to založeno na stejném principu, jako vlastně jsem ukazovala pro ty jednotlivé průřezy. Kdy vlastně ta SCIA to bude optimalizovat tak, že tedy zoptimalizuje všechny průřezy, poté zhodnotí ty výsledky a bude je zase optimalizovat až do té doby, dokud tedy nenajde ty nejvhodnější výsledky a přijde tedy s novým návrhem. Tak, já to teda teďka dělat nebudu, takže to zavřu. A co jsem teda ještě chtěla zmínit, tak je, že vy můžete posuzovat i ocelové spoje, kdy vlastně v našem programu tak můžete provádět teda návrh a posudek ocelových spojů, které jsou popsány v Eurokódu. Případně ty spoje pak můžete přenést do programu Idea Statica, kdy vlastně tady je viditelná ikonka právě pro ten přenos, kde vy si ty spoje můžete navrhnout, posoudit a pak tu výslednou tuhost těch spojů přenést tedy do našeho softwaru. Dále, co je tedy ještě možné, tak je, že můžete provádět posudky lešení a také si můžete zadávat nebo definovat otvory v těch ocelových prvkách a poté zase provádět ty posudky. Tak. To je ode mě už vše. Když tak na vaše dotazy tedy odpovím po skončení. A v případě, že byste měli nějaké další otázky, tak se neváhejte obrátit na technickou podporu. Jinak, jak jsem říkala, tak nahrávka bude na našem YouTube kanále. A já vám děkuji za pozornost a třeba se uslyšíme u nějakého dalšího webináře nebo školení. Naschledanou.